Takže čočně já jsem od dnešního videa a dnešní video je to takový speciální, protože já to si videa moc jako nedělám. Ale dnešní video je o knížkách, které mají vyjít za ten půl rok 2025. Určitě pokud se sledujete Fragment, Kubu, to nakladatelství, tak můžete vidět, že u nich vyšly vlastně nový ediční plány na první polovinu roku 2025. To je hrozně učí počítač. A já jsem si řekla, že bych to mohla udělat, že vlastně vám můžu říct o všech knížkách, které mě zajímají a celkově vám prostě projít přes ten ediční plán a říct vám, do jaké knížky se pustím, do jaké knížky se nepustím a tak. A nějakým způsobem vám prostě si nějakým způsobem popovídat o té knížce. Mám tu teda takové na tom papíře vlastně všechno, co tam vlastně vyjde. Ale jako víc popsaný, je to fakt hodně, jako mám to fakt mega napsaný tam. Fakt jsem to psala extrémně dlouho, takže tak. Ale chci se omluvit, že pokud bude hočit počítač, tak se vám moc omlouvám, ale já to musím mít na počítači, ten ediční plán, protože víte, že já ty moje videa natáčím na mobil, takže asi tak. Omlouvám se za takovouhle vsuvku, která je taková jako, no, ale já jsem vám neřekla jednu věc a to, že jsem to video viděla u Radče knihu, takže jsem to nevymyslela já, ale převzala jsem to od nějakých těch účtů, takže abyste jako věděli, že to není můj jako nápad, ale chápeme. Takže si tak můžete jít podívat třeba na Radče knihu, kde tam takovýhle videa taky má. A tak, takže jenom taková lesůvka. My se tam můžeme teda rovnou vrhnout, já se trochu posunu, aby tady někdy byl ten ediční plán a abyste to hezky viděli. Každopádně ale, co jsem chtěla říct, je, že nějaký ty knížky nebudu úplně 100% popisovat, ale jako jo. Takže my se jdeme pustit do toho edičního plánu teda. Takže to je někdy už vidět ediční plán, ten obrázek, toho můžete vidět pár těch knížek, které tady jsou. Rozhodně všechny vypadají mega zajímavě, ale my se na to můžeme teda rovnou vrhnout. Máte tu ještě takhle vlastně nějaký, to je. Mám teda soutěž, kdo si tam můžete zapojit. A tak, první teda titul je teda Akarné od Linete Noinový, nevím. Vyšlo to už teď. Vyšlo to v měsíci leden 2025 a je to nějaký začátek série, je to nějaká young adult fantasy. Je to od autorky, která napsala Ranhojička, což tady můžete vidět vlastně v tom, no chápeme, můžete vidět vlastně tu sérii celou. Ta knížka vypráví o ta dívce, která se dostane do nějakého jiného světa. No ale ten člověk, který může vlastně dostat zpátky do toho jejího světa, tak někam prostě jako zmizel, nebo není prostě tady k dispozici. A on tam musí celý ten rok chodit do nějaké akademie právě Akarné, ale nějakým způsobem potom postupně zjišťuje, že vlastně je i celkově zpětá s tím světem a tak dále. Já úplně musím trošku víc rychlejš mluvit o těch knížkách. Každopádně mě to jako i zajímá. Vypadá to docela zajímavě a já mám ráda i nějaké fantasy, takže si na to i pustím, ale teď jako to rozhodně neplánuju, ale třeba někdy, až když třeba přečtu všechno, co mám na TBR listu, tak možná si to přečtu. Potom mám knížku Pád zkázy a hněvu od Jennifer L. Armentrout. Ta knížka vyšla teda taky v lednu a je to teda New Adult Fantasy, jo. A já jsem od Jennifer L. Armentrout četla knížku Z krve a popela, což se mi velice nelíbila, jako fakt jsem ji zařadila i do nejhorších knih roku 2024 a ta knížka zní velice zajímavě. Je to o nějakém světu, který zničili bohové a kromě těch 9 měst, které ušetřili, každé to město je teď pod navládou nějaký královny žijící se rozkoší smrtelníků. A Celestia se narodila s nadpřirozenou intuicí a jako kurtizánka má zajištěnou ochranu, jo. Jenže pomůže princi ve vážných potížích a no a prostě uvidíte dál, no, já nevím, jakože zní to zajímavě, ale já prostě nemám moc ráda tu Jennifer Armentrout těma jejíma postavama a tou její romantikou mě prostě nesedla, takže nevím. Takže to si knížky se nejspíš nepustím.
Potom mám ta knížku Zrozená z krve a popela od Jennifer Armentrout a je to teda poslední díl právě z krve a popela. Do toho se opět nepustím, protože samozřejmě z krve a popela jsem četla a je teprve první díl. Každopádně ale jsem přemýšlela o tom, že ty sérii dám druhou šanci, ale nevím. Potom tu mám knížku Polokrevní. Ne, mám, ale potom tu máme knížku Polokrevní. Tato knížka je opět nějaký nový New Adult Fantasy, je to opět Jennifer Armentrout. Já tu knížku, ty knížky se nejspíš nepustím, ale pokud budu dobrý názor na tu knížku, tak možná, že jo, ale já nevím, jakože fakt nevím, jestli se to zase knížky mám pustit. Já vám teda řeknu aspoň tu anotaci, kterou tady mám, jsem se takhle rozhodla, protože mě i docela zajímá ta knížka, takže vám řeknu u všech knížek, které mě zajímají, vám řeknu tu anotaci. Hematojové mají božské schopnosti, ale když se skříží se smrtelníky, jejich děti se buď stanou služebníky, anebo se stanou strážci, který zabijí démony. Alexandria se soustředí na studium v konventu, protože nechce být služebná. Tam se ale zakouká do Aidena, který je čistokrevní, ale ještě větší problém je, aby zůstala naživu, aby mohla absolvovat, jinak se změní v démona a půjde po ní právě ten Aiden. Tak to asi zní velice zmateně, mojí právě napsanou anotací, nebo teď si můžete i klidně přečíst tu anotaci jako tady, ale nevím, no, jako ta se knížka vychází každopádně v květnu 2025, ta Zrozená z krve a popela vychází teda v březnu 2025, ale jak říkám, nevím, jestli se to pustím, možná se to pustím, když to bude mít nějaký dobrý recenze, ale tak jako nevím. Potom to má knížku Půl duše, což je young adult fantasy, takový jako, no, bych spíš jako řekla romantasy, je to prostě romantická fantasy. Je to o nějaký dívce, která cítí strach a instinkt a to není moc dobrý. A oni má vylečit právě nějaký čaroděj. A myslím si, že právě to je Hate Love Romantika, nebo Enemies to Lovers, takže to myslím si, že bude zajímavý. Já nevím, jestli se do té knížky pustím, ale opět, pokud to bude mít dobrý recenze, tak jako možná jo. Potom mám knížku Hluboká tajemství od Jenny Myers Seinový. Je to o nějaký jako záhadě, nevím. Ta knížka vychází každopádně v lednu 2025, takže se do ní můžete klidně pustit. Je to teda nějak adult thriller, ale já se asi do té knížky nepustím, moc mě jako nezaujala úplně, ale pokud někdo má rád ty žánry, tak je to pro vás. Potom mám Dokud rostou ty travníky od Zolfy Katou. Tohle je Young Adult Heavy Contemporary, která vychází v únoru 2025, takže to bude za chvilku, teď, nebo už to vyšlo, nebo teď to vyjde. Ta knížka je právě o hlavní hrdince, která je studentkou farmacie. Teď ale dobrovolničí v nemocnici Po vyčerpávajících dnech na ní čeká imaginární kav, muž potřístěný krví, který našeptává, že musí odejít. Jenže, když na nemocnici potká přívětivého Kenana, vše se komplikuje. Měla by to splnit slib, který dala Brettrovi a zachránit sebe i Lailu. Laila je těhotná švagrová, jo. A nebo bojovat za svobodu Sýrie. Prý je to extrémně smutný. Já se možná do téhle knížky pustím. Ta obálka vypadá nádherně. A celkem mě docela zajímá. Takže potom mám Bolestné sliby od Rebecky Ross. To napsala teda Božtí rivalové, to jsou Bolestné sliby, je ta druhý díl. A ten má vyjít v únoru 2025. Já jsem se ještě nepouštěla do Božtí rivalové, ale mám v plánu se do nich pustit. Takže tím pádem mám i v plánu se pustit do toho druhého dílu možná, pokud se samozřejmě budu líbit. Ale jen abyste jako věděli, je to opět nádherná obálka, krásná ořízka, prostě super. A potom vyjde exkluzivní vydání Železného plamene. Já Železný plamen mám tady, já ho právě čtu. Má právě vyjít exkluzivní vydání. A vypadá nádherně, je to takový to exkluzivní vydání francouzský. A určitě můžete znát i to francouzské vydání, nebo to exkluzivní vydání prvního dílu. Tam prostě ty krásný fanarty, všechno.
Já si to moc ráda koupila, že to stojí strašně moc peněz, takže si radši budu kupovat knížky, které jsem nepřečetla zatím, ale pokud někdo se ještě nekoupil právě toho sérii, tak možná, že pro ně bude lepší si koupit právě to exkluzivní vydání, který má krásný fanarty uvnitř té knížky. To teda každopádně vyjde, počkejte, v únoru 2025, takže to je opět teď. A potom vyjde Onyxáboře, což je teda 3. díl 4. křídla a já se na to nemůžu dočkat. Vypadá to nádherně, má to krásnou obálku, krásnou ořízku a vychází to prosím nás v dubnu 2025. Já jsem nečekala, že to vyjde takhle brzo a vychází to v dubnu. Prostě předložený, já jsem to strašně moc těším a teď hodně spoustu lidí to právě čtou v angličtině a spoustu lidí říkají, že je ta knížka úplně rozložila. Takže na to se moc těším a takže v dubnu nabíhejte do knihkupectví a jděte si koupit právě Onyxovou bouři. Potom máme Za hranice lásky od Rebecca Yarros, která napsala teda 4. křídlo. A je to asi nějaká opět romantika, do které se opět nepustím, je to ta pokračování série. Je to ta New Adult romantika, která vyjde v březnu. A já jsem se do všemi smysly ani do zhlednu nepustila, ani se do ní nepustím, takže asi ne, abyste takové viděli, ale abyste i viděli, že zároveň tako vychází. A potom tu mám teda knížku Věčný král, což je fantasy, New Adult, romantasy a vychází to teda v únoru, už to teda plně vyšlo, takže tak. A nevím, jestli se do toho pustím, asi nejspíš ne, ale mě nejméně asi zaujala ta obálka na tom, ale může to být zajímavý. Jsou tam nějaký piráti, prostě sirény a je to prostě na vodě, na vlnách moře. Nevím, ale pokud vás to zajímá, tak se to pustíte. Já se asi do toho nejspíš nepustím, ale neslibuju to. Možná třeba na to budu mít chuť a pustím se do toho. Potom tu mám Nektar od Crawford, nevím. Je to druhý díl teda Mrazu, který vyšel už po mě minulý rok, nevím. A je to ta New Adult romantasy opět a vychází to teda v březnu. Já se do té knížky nepustím, protože se nepustím ani do Mrazu, protože ta se knížka neměla moc dobrý recenze, takže tak. Usit sklizně. Což je teda od Susan Collinsový, což je autorka, která napsala teda Hunger Games a ty knížky. Já se do toho teď nepustím. Jen kvůli tomu, protože jsem ještě nečetla Hunger Games. Ale do Hunger Games se chci pustit. Jako fakt chci se do toho pustit i do Baldu o ptácích a hádech. A tím pádem i do Usit sklizně. Ale nevím, kdy se úplně do toho pustím. Jestli ten rok nebo příští rok. Ale určitě do toho někdy se určitě pustím. Ale teď zrovna ne. Takže jenom abyste jako viděli. Ale vychází to nová novela ze světa Hunger Games. Takže... Potom mám knížku Vstor od Tracy Wolfový. Je to teda Young Adult romantasy, což mě docela překvapilo, já jsem si, že to je New Adult, ale je to Young Adult. A je to teda pokračování série Touhy. A já se do toho nepustím, má to být nějaký parodie na stmívání a já úplně, to asi není úplně můj šálek kávy, takže z toho z té knížky nepustím. Do toho jsou 4. dílu a zároveň i do Touhy, takže aby se jenom takhle viděli, ale vychází to tam v březnu. Potom máme Pán Močalu od Lucie Ortegy. Ta se autorka napsala Světla pod močalem. Světla na močalem, pardon. Opět se do té knížky nepustím. Já mám pocit, že se nepustím skoro do ničeho, ale Světla nad močalem jsem nečetla a zároveň jsem koukala na radši knihu a ta jakože moc jako říkala, že jí to celku zklamalo, nebo ne zklamalo, ale prostě, že nevím, no prostě asi ne, ale vychází to tam v dubnu, pokud někdo má rád právě se to nad močálem, tak můžete tady vidět nový teda díl. Potom tu je Lingas od Mariany Zapaty. Já jsem od Mariany Zapaty četla knížku Kulty. Nelíbila se mi. Dala jsem tak 3 hvězdy z 5. A tohle je ta další New Adult romantika a ona je známa v tom, že je vlastně jako, že je prostě královnou slow burn romancí. A ta knížka má právě být hodně spicy. Nebo, jo, prostě spicy.
A tohle není pro mě. Není to pro mě, pardon, ale fakt, já nemám ráda spicy scény, takže do Linga se nepustím, ale vychází každopádně v dubnu. Potom máme Kód Mítina od Vojtěcha Artemajna Hlavenky. Pardon. Do té knížky se opět nepustím, protože to je závěr duologie a celkově mě moc ta série nezaujala, ale vychází každopádně v dubnu 2025. Odraz od Alexandry Negronsky. Já nevím. Ale je to každopádně začátek série #Students Hate to Love Romance a je to New Adult romantika. Já asi moc ty romantiky poslední dobu nevyhledávám, takže do toho si knížku se nejspíš napustím. Temná spravedlnost. Tohle je dost jako zajímavá knížka, docela mi zaujala, je to od Dominik Rouben. Takže Anna přijíždí na Vejsovou akademii, do které před 20 lety chodila i Anny matka, která zmizela. Anna od dětství sdílí svět s přízraky mrtvých, kteří se ukazují na místě, kde zemřeli. No a ona ta právě jako doufá, ta Anna, že tam nejde nějaký indicie k tomu, co se stalo s tou matkou. Jako, zní to zajímavě. A je to Dark Academic Fantasy. A vychází to v dubnu. Jakože mohlo by to být zajímavý, takže možná na té knížky se možná pustím. Potom tady máme knížku Kostitepci. Je to ta Young Adult Fantasy. A je to začátek duologie. Ta knížka vypráví o Vren, která se chce upevnit místo ve vznešeném kostinném rodu tím, že se stane Valkyrou, ale ona se stane obětí zákeřné léčky a společně ji vykážou do pustiny, kde jsou nemrtví. Jediný způsob návratu je se spojit s Julianem z nepřátelského železného rodu. Jakože zní to extrémně zajímavě. Jakože fakt to zní zajímavě a dokonce by se do toho knížky ráda pustila. Takže Kostitepci vychází to v květnu 2025 a obálka nádherná, ořízka nádherná. Možná, že ta knížka bude přesně ta, do které se chci pustit. A je to ideální pro fanoušky Margaret Rogerson, což už napsala Koza rodu Tornu. Takže a mi se Koza rodu Tornu mega líbila, takže možná jo. Krvé strážce. Je to ten New Adult Fantasy. A ta knížka vypráví o Late, která se chce vydělat peníze pro svou umírající sestru a tak přijde do nové země, kde dobrovolně začne bojovat v turnajích. Jenže v aréně ztratí iluzi, svobodu i lidskost. Potká ale Maeve, elfku. Jo, tak Late není hlavní hrdinka, ale to je hlavní hrdina. Ta knížka každopádně vychází v květnu 2025. A jako je to zajímavý, ale ne se do toho 100% pustím. Potom máme Příslib Olivínu, což je pokračování série Úsvit Onyxu. Prostě asi se do něj nepustím. Ani neplánuji se do něj pustit. Jako, nevím, no, prostě je to nějaký New Adult Romantasy, vychází to ten druhý díl v květnu 2025 a jak říkám, ne, se do toho úplně plánuju pustit, ale opět, kdo miluje Úsvit Onyxu, tak tady vychází druhý díl. Kletba krve a kamene od K.A. Tuckerový. Je to New Adult Romantasy, je to opět o pokračování série Osud hněvu a plamene. A já jsem Osud hněvu a plamene nečetla. A ani neplánuju opět, takže se opět tu knížku neplánuju pustit, ale opět, pokud někdo četl Osud hněvu a plamene, tak potom to máme Dobře utajený zločin, což je pro čtenáře od 12 let, to asi rovnou přeskakuju, protože to nebudu číst. Percy Jackson. Já jsem měla v plánu se do Percy Jacksona pustit, protože sice ano, je to od 11 let, ale jakože je to prostě knížka, která je taková jako klasika, jo. Co se týče jako těch děčtějších knížek. Takže možná se do Percy Jacksona pustím, ale bojím se, že toto je tak s Harrym Potterem
kde mi nesedlo moc styl psaní, který byl spíš jako pro děti. I když vím, že Harry Potter není úplně pro děti, ale prostě ten styl psaní nesedl, takže nevím. Ale chtěla bych se do toho Percy zapustit. Každopádně tohle je pokračování série a je to teda, vychází to teda v roce 2025. Enola Holmes, další díl. Ne, do toho se nepustím. Viděla jsem filmy, byly moc skvělý, úžasný, nádherný, miluju to. A do Enoly Holmes se nepustím jako do knížek, to asi ne. Ale vychází to v březnu. Potom je Murtagh, exkluzivní vydání. Já jsem se do té knížky nechtěla pouštět, ani se nebudu pouštět. Každopádně vychází ta v dubnu. Ale Dívka moře, velrybý zpěv, pokračování série. Opět pro čtenářky nebo čtenáře, pardon, od 10 let. Nepustím se do toho, ale vychází to tak, že v dubnu. Poloční kočky, no to už takové jako dětštější knížky, to asi už jako přeskočím rovnou. No, to už tam není nic to. Tak, to je teda všechno, co se týče edičního plánu od Fragmentu. Já jsem až teda chtěla říct nějakých pár knížek, které ještě vyjdou, ale nejsou tady napsané ve Fragmentu ani v Kubu. Tak první teda knížka Caraval. Nevím úplně, kde vyjde, v jakém nakladatelství, ale vyjde v roce 2025. Nevíme, jestli v první polovině nebo v druhé polovině, ale vyjde v roce 2025. Potom vyjde knížka Jsem roztříštěná od Ta hra v mafii a ta vyjde v březnu 2025. Je to ta Viola nakladatelství a já mám Šetromí tady doma v angličtině, ale já se do té pustím i v češtině, protože nejdřív se chci do toho pustit v češtině a potom v angličtině. Potom tu mám ta knížku Baledu o nešťastných koncích, což je ta druhý díl knížky no, teď se nemůžu vzpomenout na název. No, máte tady někde obálku. A to je ta druhý díl. Mě to v dubnu. A jo, a je to teda druhý díl Bylo nebylo jedno zlomené srdce. Ty asi série se mega taky chci pustit, ale až po Caravalu, protože vím, že spoustu lidí říkají, že to je takhle jako postupný, že nejdřív byste měli přečíst Caravala a potom Caraval a potom teda Bylo nebylo jedno zlomené srdce. Potom vyjde Powerful v březnu u Joly. Je to taková doplňková knížka k knížce Powerless, neboli bezmocná. A Reckless vyjde tam v květnu u Joly. Do těch knížek jsem taky mám v plánu pustit do všech, který jsem tady řekla. Protože jo, jestli se i do té série, nebo do těch dalších dílech bezmocnice se tak chci pustit, protože právě si dát druhou šanci té bezmocní, takže tak. A co vyjde u Kubu, si povíme teda příště. Chtěla jsem to teda stihnout do toho videa, ale prostě já tady hrozně kecám o těch knížkách, takže do edičního plánu u Kubu se pustíme příště a vy se zatím mějte krásně a nevím, kdy úplně vyjde právě to video co vyjde u Kubu, ale určitě někdy vyjde, i klidně třeba v březnu může vyjít prostě, protože jo, takže asi tak, takže vy se mějte krásně, my se uvidíme u dalšího videa a tak, takže papa.